Ahoj! Vítáme vás u vůbec prvního povídacího videa projektu TEA. Řekneme vám, jak jsme se k sobě dostali a jak jsme se známili. Poprvé jsme se poznali na celosvětové stáži Tanec bez hranic, na kterou Terka už jezdíte kolik let hodně, veď? To nevím. Dále dlouho. A já jsem tam byl druhým rokem a jsou tam vlastně choreografové celého světa. No a jedna právě Choreografka francouzská tak nám dala takovou velkou tady příležitost. Mě jako pově ještě pár tanečníků z baletu, že chce, abychom s ní udělali nový taneční projekt ve francouzském divadle a teďko bychom měli jet do Ženevy, za ní trénovat a teď bude úplně super. A v létě bychom tam měli jet a Než se představíme jako projekt TEA společně a řekneme vám vlastně některé naše plány, co plánujeme do budoucna, co všechno můžete od nás čekat, tak se představíme osobně a začneme Terkou. Terka nezačínala u tance, ale u čeho se začínala? Začínala jsem s moderní gymnastikou, protože jsem jako maličká byla strašně hyperaktivní, takže už ve 3 letech jsem začala s pohybem. Moderní gymnastika byla super, měli jsme tam vlastně i baletní průpravu a to mě začalo strašně lákat, takže jsem začala navštěvovat státní operu, přípravku baletní státní opery. A v té baletní přípravce už nám dávali takové možnosti, že jsme mohli tancovat v představeních státní opery. Jako třeba? Jako třeba Kouzelná flétna, tam jsme byli takový malý papagejňata. A balet začal vlastně bavit víc, že jo? A kam se pak šla? No já jsem zkusila přijímací zkoušky na státní taneční konzervatoř hlavního města Prahy a tam jsem studovala teda 3 roky a pak jsem tam měla trošku problém s tím, že jsem se asi chtěla ještě víc i učit, tak jsem přišla na gymnázium, ale měla Pak jsem... se začalo to, ne? S tancováním jinak. Jo, hledala jsem vlastně po Praze, kde bych mohla tancovat to, co mě baví a tak. A narazila jsem na Majku Piskořovou Veselou. A Majka mě hnedka přijala do tanečního souboru Pop Ballet. No a s ní jste vlastně pak i otevřeli nějaký projekt společně ve spolupráci s TCPčkem, ne? No, my jsme pak ten taneční soubor Pop Ballet začala studovat konzervatoř, 4letý studium, to bylo takový docela náročný. A vlastně jsem teda dostudovala i jak gymnázium, tak konzervatoř zároveň. Hustý. A během toho si už začala tancovat i v divadlech, že jo? No vlastně během toho studia jsme rozjeli s Majkou projekt Tanecbook, s tím jsme vystupovali na Nové scéně Národního divadla, nebo jsem z konzervatoří vystupovala v Národním divadle, ve Stavovském divadle, nebo sama jsem dokonce vystupovala v Hybernii, prostě skoro ve všech ruských filmech. Krom toho divadla, co pro tebe byla ještě taková velká zkušenost? Tak velkou zkušeností pro mě bylo dělat choreografii na 150 letech výročí Sokola do Saska Arény. To tam bylo strašně moc lidí. Velkou zkušeností bylo také vystupovat po boku českých hvězd jako Rafiko nebo Olga Lounová. A velmi obohacující pro mě je vždycky spolupráce s známými choreografy třeba z Itálie nebo z Ameriky, jako například Terry Gumen, Joshua Balansky nebo Nika Oleva. A i tě ocenili, že jo, nějakého stipendia na tanci bez hranic? Jo, dostala jsem první moje stipendium bylo od Terryho Gumena a teď nějak se to pak začalo rozjíždět víc. A teď se hrozně těším na léto, protože jsem od Joshe dostala stipendium na Dance Movement. Tak už dost o mě, teď už bychom se mohli přejít ke Kubovi. Tak pověz se lidem, jak jsi vůbec začal tancovat a co to bylo za styl a kde.
Začal jsem vlastně už o 4 let v tanečním studiu Žába, kde působím až doteď, ale už ne, no, už máme svoji vlastní skupinu. A každoročně jsme měli různé workshopy s Davidem Strnadem a vlastně jsem nikdy si nemyslel, že budu tanec dělat jako na takovýhle úrovni, jako dělám teď, protože jsem nedělal jako Tereska balet a takovýhle věci. Ale samozřejmě jsme tu průpravu měli. No a začali jsme vlastně jezdit s Žábou na soutěže. No a vy se teda spíš věnujete těm soutěžím než nějakým divadelním věcem. Jaký máte teda úspěch na těch soutěžích? No, jezdíme samozřejmě víc na soutěže, divadlo se vůbec nevěnujeme. Jenom jednou jsme dělali divadelní projekt s Josefem Juškem, což byla taky skvělá zkušenost. Ale hlavně se soustředíme na ty soutěže, jsme několikanásobnými mistry České republiky, jak ve formacích, tak v solech, v duech, jsme i dvojnásobní mistři Evropy, takže si myslím, že dosáhneme asi. To je dobrý. A jezdíme různě po světě, byli jsme v Chorvatsku, v Německu, ale vždycky, když postoupíme na svět, tak ten je třeba v Hollywoodu, takže to úplně nevíde. No. A ty se teda krom tancování věnuješ i choreografii, tak řekni, co děláš za choreografie, pro koho tak? Takže spolupracuji s agenturou Borovka Promotion a Amaturák snů, kdy vlastně ta spolupráce spočívá v tom, že oni nám vlastně nasmluvají různé práce, což je úplně super. Teď jsme dělali třeba pro nadnárodní firmu Cooper Standard vystoupení, teď jedeme na Essox, pak jedeme na nějakou firmu pro monterky a takže to a vlastně se pak věnuju já choreografii sám, kde dělám vlastně pro maturanty choreografie, což je taky zábava. Jo, to znám. A ty vlastně taky věnuješ choreografii, že jo? Tak. Jo, já učím taneční škole Indance a ještě dance a choreografie mě hrozně baví, mě ta spolupráce s těmi lidmi a i pozorovat to, jak se ty lidi zlepšují. Tak asi dost o nás samotných a teď si myslím, že přejdeme k tomu, co vlastně děláme společně a proč na ten kanál vůbec vznikl. Tak já jsem tuhle myšlenku měla už hrozně dlouho, že bych chtěla vlastně choreografie točit a předávat je lidem. A pak jsem poznala Kubu a řekla jsem si, že vedle se to prostě stáhne lépe. A tak nějak bych si přála, aby jste nám jako dávali návrhy těch písniček, na kterých bychom měli tvořit. Takže určitě pište. A taky bychom rádi dělali nějaké workshopy, takže určitě přijďte i na ty workshopy. Budeme se nás těšit, že to bude si myslím super. Se s vámi potkat se všema, pokecat a tak. Hlavně zatancovat. Zatancovat si hlavně, zatancovat si. Zatancovat si. A taky jsme se rozhodli spolu začít soutěžit jako taneční duo. No a to vlastně spočívá v tom, že budeme jezdit na různé soutěže, jak v Česku, tak i v zahraničí. Postavíme choreografii a budeme soutěžit ve 4 kategoriích? Ve 3. Show dance, jazz dance a modern dance. Takže na to se těšíme. Takže nám držte palce. No a už jste nás třeba mohli vidět i v nějakých klipech, jako třeba? Měli jsme tu možnost spolupracovat s Jaxi Taxi klipu Europa. Na co se určitě podívejte, lidi bude dole. Ano. A teď máme v plánu vystupovat na plasech. Viď, Kubo? Máme docela jako velký plány s tímhletím. Chceme vystupovat na různých večírkách, firemních, plesech a všechno možné. Takže doufám, že to půjde. A poslední věc, kterou bychom vám chtěli říct, je to, že jsme šli na casting do Jazz Dance Company. Díky komu jsi tam šla? Ano, díky Kubovi, který mě na to upozornil, že by bylo fajn to aspoň zkusit. Takže jsem to šla zkusit, i Kuba, a potkalo nás štěstí. Takže já jsem se dostal vlastně do show týmu a Tereska se dostala přímo do Jazz Dance Company vlastně interně. No a Jazz Dance Company, pokud to neznáte, myslím si, že to všichni znáte, ale je to profesionální taneční skupina pod vedením Jemiho AD. A už jsme měli tu možnost dělat nějaký projekt
Třeba. Dělali jsme spolu projekt pro Adidas, do Berlína jsme jeli a bylo to super, obrovská zkušenost. Tancovali jsme spolu. Opět bylo to. Takže super. No a tímhle bychom asi toto video ukončili. No? Mějte se krásně. Těšíme se na vás u dalšího videa. A můžete nám psát jakýkoliv návrhy na videa, co vás napadá, co bychom měli dělat. A Hlavně to tancování. ale můžeme dělat cokoliv jiného. Jo. Takže Mějte se, čau. ahoj.